Dobrý den přeji všem příznivcům sportu a aerobiku zvlášť. Setkáváme se již potřetí, abychom společně pracovali na našem zdraví, kondici a kráse. Jsem nesmírně ráda, že mohu být opět mezi vámi prostřednictvím videokazety Aerobik pro všechny 3, o kterou jste se zasloužili právě vy a váš rostoucí zájem o pohyb. Tento díl je vypracován ve stejném stylu jako oba dva díly předchozí a podle obsahu bych jej doporučila především středně a více pokročilým, což jste ostatně vy všichni, kteří se mnou cvičíte již potřetí. Další důležité informace si přečtěte, ještě než začnete cvičit na obalu videokazety. Přeji vám všem dobrou náladu, odreagování a skvělé pocity, tak jako to cítím právě já. A začínáme zhluboka nádech. Pojďme ještě dvakrát. Naposledy. 4, 3, 2 a side to side, pojďme. Můžeme přidat rovnou paže. Jsou velmi jednoduché. Stále přes patu našlapujte, však už to znáte. Ještě 4, 3 a step, step. Pojďte s námi. Pojďme ještě. Ještě 4. Od začátku. Side to side. 4, 3, 2 a step, step. Stále po 4. Ještě 4. Step, step. A ještě dvakrát to tež. Step, step. Naposledy to část. Dýchejte pravidelně. Jdeme dál. Pata kýží. Leg curls. Opět paže. Naprosto jednoduché. Doprovodné. Ještě. 4, 3 a chůze vpřed. Pojďme, pojďte k nám. A tak. Samozřejmě podle místa. Dvakrát. Naposledy. A spojíme. Leg curl, pata kýždí. 4, 3 a chůze před. Výborně. Po druhé, pojďme. A před. A ještě dvakrát to samé. Leg curl, pata kýždí. Chůze. Naposledy. A chůze. Od začátku celé, side to side, pojďme. 4, 3, 2 a step, step. Leg curl. Chůze přes. Pojďme po druhé celé. Side to side. Step, step. Pata kýždí. Chůze přes. Dvakrát naposledy. Step, step. Leg curl. Chůze. Naposledy celé. Step, step. Leg curl. A chůze na závěr. 4, 3. Step touch. Pojďme. Step touch. A rovnou step step. Pojďme na diagonálu. Dýchejte. Ještě 4, 4, 3, 2. Poslední. A press stretching. Pojďme lítkový sval. Nádech. Ještě. A stop. Zůstaneme stát. Nabídejte síly na celou sestavu. Výborně. Přinožíme, mírný podřep a nádech. Ještě 2. A opět přinožíme, pojďme k sobě. Step touch vlevo a pokračujeme v press stretchinku. Vlevo a opět step tap. Na diagonálu. Ještě 4, 4 a 3 a 2. Poslední, opět líkový sval, pojďme nádech. A teď. Dýchejte, zůstaneme v klidu. A otočte se k nám zhluboka nádech. 4, 3, 2, step touch, pojďme, začínáme.
místě, připravte se na novou choreografii a já doufám, že vás ji v pohodě naučíme a že se budete cítit dobře. Takže odpočítám. 4, 3, step touch před, pojďte k nám. A vzad. Pojďme ještě. Ještě dvakrát, totéž. Stále přes paty. Naposledy pokračujeme. V-step znáte, double, čili 2. Pozor, levá, double. A opět po jednom, 1, 1. Stále 1, 1. Za chvilinku si přidáme paže a vy si je přidáte, až budete v pohodě zvládat dolní končetiny. Vlevo, stále střídáme. Nezvedejte ramena, pojďme ještě. A bez paží naposledy navážeme nový krok. V-step vzad, pravá, 4, reverse. A 3, 2. Pozor, změna, levá, reverse, vzad. Ten samý krok. V-step vzad, reverse. Opět pravá po 2, double, double, 2. Změna, levá po 2. Tak a nyní trénujeme po jednom stále, pojďme 1. A 1. Vždy po přinožení vzad. Stále bez paží, dýchejte. A máme dost času se všechno naučit. Než spojíme dohromady první části. Naposledy vzad. A spojíme pouze pravá. V-step před, pojďme před. A reverse pravá. A pouze pravá před, pojďme. Reverse. A ještě dvakrát to samé, pojďme. Naposledy pravá. Reverse. Pozor, změna. Levá, to samé před, pojďme. Reverse. A před. Stále bez paží, klidně. Je to nové spojení, ale není vůbec těžké. Naposledy před a vzad. Pozor, od začátku celé. Step touch pravá, pojďme. A vzad. Pravá V-step před. To, co už známe. Reverse. A ještě jednou pravá před. Vzad. V-step. Reverse. A ještě dvakrát to samé. Pravá, pojďme. Vzad. V-step. Reverse. Naposledy pravá. Step touch. Vzad. V-step. Reverse. Pozor, změna. Levá. Step touch před. Pojďme levá. A vzad. V-step. Reverse. Pojďme levá před, step touch. Dýchejte pravidelně, nezapomínejte. Držte krásně své tělo, stažené břicho. Ještě. A samozřejmě doufám dobrou náladu. Naposledy levá. Vzad. V-step. Reverse. A budeme pokračovat step touch za chvilku dál. Novým krokem. Dáme si knee up single, jedno koleno vzhůru, pojďme, knee up single. Výborně. 4, 3, 2, pozor, změna, double. A 2. Ještě jednou 2. A přidáme nový krok, sledujte nás a pojďte s námi, reverse. Natočte boky, double knee up reverse. Zapamatujte si, knee up reverse, výborně. Ještě ho budeme zkoušet. Teď ale pokračujeme naposledy. Pravá mambo, pojďme mambo. Taneční 4 a 3, určitě znáte. 2, pozor, změna, ča, ča, ča. A levá to samé, 4. Ha. A 3, ještě 2. Poslední opět ča, ča. Pojďme po 2 mambo. 2, 1 a step touch, 4, 3. Opět po 2 mambo, 2, 1. Step touch. Vracíme se, double knee up reverse, pojďme doprava, 2. Vlevo, pozor, double mambo, mambo, rovnou, ano, po druhé, knee up reverse. Výborně, double mambo, takže taková tanečnější část. A ještě dvakrát to samé, pojďme. Mambo. Naposledy tuto část. Knee up reverse. Mambo. Pokračujeme. Výpad stranou. Lunge side. Pojďme. 8, 7, pevné tělo. Boky ke mně. 4, 3, pozor, lunge před, front. Ještě 4, budeme kombinovat. Pravá před a stranou. L a levá to samé. Takže možná zkráceně L lunge. L,
ještě. Naposledy na každou. Opakujeme od levé double knee up reverse. Pojďme vlevo všichni, 2. A druhá. Pozor, mambo, 2krát. 2 a 1. Knee up reverse, pojďme. Hezky lehonce dýchejte. Mambo. Měkce. Ještě 2krát to samé, pojďme. Mambo. Naposledy tuto část. Mambo. A opět výpad stranou. Lunge side, boky k nám. 8, 7, 6, pevné tělo. 4, výborně. Od levé vpřed střídáme. Ještě 4, 3. A od levé L před stranou. A pravá to samé. Jo, ano. Hezky dýchejte. Ještě. Naposledy L. A spojíme double knee up reverse, pojďme. Knee up reverse, pozor. Mambo, ale lunge front side, L. Ještě vpravo, pojďme. Stále vpravo. Mambo, je to pro nás nové. Výpad vpřed a stranou, točíme boky. Pojďme ještě. Stále bez paží. Vpřed. Tato část je trochu náročnější, takže radši paže úplně přirozeně. Tak jako to cítíte vy. Pojďme ještě. Mambo. Vpřed a stranou. Naposledy. Mambo. A zkusíme přejít na druhou nohu. Pojďme. Levá double knee up. Zkusíme. Výborně. Levá mambo. L. Před a stranou. Pojďme. Levá. Stále levá. Mambo. Před a stranou. Ještě vlevo. Vtahujte břicho. Nezvedejte ramena. Stále myslete na držení těla. Mambo. Nezvá. Pojďme ještě. Mambo. A naposledy vlevo. Zkusíme jít od začátku celé. Mambo. Lunge. Pozor. Pravá step touch. Pojďte k nám. Zad. Výstep. Reverse, nezapomeňte, pozor, knee up reverse. Pokračujeme. Pravá mambo. Před a stranou a ještě pravá to samé. Pojďme celé. Výstep. Reverse. Double knee up. Mambo. Lunge, front a side. Pojďme, kdo chce přidá paže. Výstep paže. Reverse. Double knee up, stále pravá. Vzhůru, ano. Mambo, měkce. Naposledy pravá, pojďme vpřed. A vzad. Výstep paže. Reverse. Stále pravá. Mambo. Výborně, a to celé na levou, pojďme levá, vpřed. Vzad. Výstep a rovnou paže, už to umíme zprava. Výborně, pozor, levá. Tak. Mambo. Front a side. Po druhé vlevo. Vzad. Výstep paže. Reverse. Double knee up. Mambo. Lunge. Pojďme po třetí vpřed. Výstep. Hezky přes paty. Chejte pevné tělo. Mambo. Naposledy levá, pojďme. Výstep. Reverse. Double. Mambo. Výborně. Step touch. Stop. Máme za sebou první polovinu, jdeme dál. A my připomínáme grapevine. 4, 3, 2. Grapevine, pojďme. A vy už víte a půjdete s námi. Jdeme všichni. My si přidáme paže a vy až potom klidně. Opět, až budete mít zvládnuté jednotlivé kroky. Není nutné paže hned. Dýchejte a bez paží navážeme. Lunge, ještě jednou ale twist, dávejte pozor. Výborně, twist, natáčíme boky. Můžeme přidat paži, kterou klidně později dělejte pokaždé.
Poslední dva. Pravá mač. Nový krok taneční, pojďme. Kickball change, mač. Kickball change. Ještě. Kickball change. Výborně, já myslím, že ho už umíte. Pojďme víckrát za sebou, pojďme. Ha, ještě 4. A 3. 2. Poslední. Lunge twist, pojďme. 4. 3. Levá máč. 4. 3. Kickball change zase. Malinko s větší pauzou. Kick. A překrok. Pojďme ještě. A víckrát za sebou, pojďme. A kick. Ještě 4. Lehce. 3. 2 poslední. Bude čas. Twist, pojďme. 4. 3. Pravá máč. Pozor, dohromady. Lunge 3krát můžeme, pojďte s námi. 3. 2. A kick. Levá máč. Jde to určitě. Pojďme 3 od levé. 3. 2 a levá kick. Máč. Máme čas trénovat, pojďme ještě. Lunge. Máč. Lehonce a levá. Můžete přidat paže, jestli chcete. Pojďme ještě. Tak doufám, že už jste se roztančili, pojďme. Naposledy zkusíme. Výborně. Kick. March. Pojďme od levé naposledy, protože spojíme s grapevinem. 4. 3. Grapevine. Pojďme. Pravá twist. A kick. Pozor. Step touch. Grapevine. Pojďme. Levá twist. Výborně. Step touch a několikrát za sebou. Pojďme. Twist. Kick. Step touch. Já doufám, že už to jde. Twist. Kick. Výborně. Pojďme ještě. Twist. Kick. Step touch. Výborně. A příště, kdo chce, přidá si paže. Pojďme grapevine. A klidně malý poskok, vy až klidně později. Pony zkusíme. Pony, velice jednoduše. A opět místo step touche pony. Pojďme naposledy. Kick. A pony. Vlevo. A kick. Pony. Step touch. Stop. Sledujte nový krok. Šase. My pojďme. March. Zpět. Pojďte s námi. Takže šase. March. A zpátky. Pojďme ještě. Výborně. Přidáme si malý zášlap, lehký šase. Zášlap. March. Pojďme zpátky. Ještě jednou to samé. Zpátky. Opět budeme přidávat zášlap, march, step touch. Pojďme zpět. Step touch. Pojďme ještě a sledujte nás, my se otočíme a step touch. Vy půjdete příště s námi. Zášlap a po pravé ruce step touch. Pojďte s námi. Šase a obrátka. Velmi jednoduše. Místo chůze a pravá. Výborně. Ještě pojďme dvakrát. Obrátka. A zpět. A opět ta samá. Levá, pravá, ano. Pojďme naposledy, aby se nám nezatočila hlava. Step touch. Zpět. Dokola. A poslední nový krok dneska. Pozor, jmenuje se kivadlo. Jdeme úplně pomalu. Pojďme pravá. Teď. Teď. Ještě
Pojďme pouze po 4, to zvládneme. 4, 4, 3. A levá, pozor, je to jediný poskok. Pevné tělo. Já myslím, že se dá v pohodě zvládnout. Dýchejte stále. Od levé. Pojďme ještě 4krát. Výborně. 2krát. Naposledy. A spojíme, pozor, šase, pojďme. Obrátka. A ta samá kyvadlo, zkusíme levá a pravá mač. Ještě jednou šase. Vzhůru, otočka a ta samá, takže levá, mač prava. Pojďme ještě 2krát. Já myslím, že to není těžké, ale chce pevné tělo. A ještě jednou. Točíme. Opět levá. Výborně, pokračujeme. Mambo vzad zkusíme. Sice neznáte úplně, ale mambo je vám známé. Pojďme ještě 2krát vzad a vyměníme nohy. V-step, 1 a levá. A od levé šase zkusíme, pojďme. Obrátka. A pojďme kyvadlo pravá a levá mač. A ještě jednou šase. Zášla. Obrátka. Výborně. A ještě 2krát. A vzad. Pojďme. Naposledy tuto část. Lehce vzad. Výborně. Pokračujeme. Mambo vzad levá. Pojďme vzad. A končíme vždy u přinožení. Ještě 2. 1. V-step. Pozor. Celá druhá polovina. Grapevine. Pojďme. Twist. Nezapomeňte kick. A step touch. Navážeme šase. Nová. Točíme. Kyvadlo. Pravá a levá mač. A můžeme celé od levé. Grapevine. Twist. Kickball change. Step touch a pozor, šase vpravo. Zášla. Výborně, kyvadlo od levé. A pravá marč a jdeme na to, pojďme. Twist. Step touch. Šase. A za chvilku to budeme umět úplně celé. Kyvadlo pravá. Levá marč. Grapevine. Lunge twist. A tanečně. Step touch. Šase. Lehonce. Chůze. Jo no. A ještě zkusíme párkrát. Pojďme grapevine. Lunge. Vynikající taneční hudba. Step touch ještě. Šase. Mambo vzad. Točíme. Kyvadlo. Pozor, zkusíme mambo vzad. Ano, pojďme. Kick. Step touch. Šase. Mambo vzad. Dokola. Kyvadlo. A mambo vzad. Pojďme ještě. Lunge. Kick. Step touch. Šase. Zášlap a dokola rovnou. Hned z nohy na nohu. Mambo vzad. Pojďme, great. Lunge. Kickball change. Step touch. Ještě šase. A vzhůru. A dolů. A dokola. Bezva. Mambo vzad, tak chce to přestávku, step touch, ale my hned po ní budeme pokračovat dál. Dýchejte, protože si zkusíme celé poloviny i s pažemi. Stále step touch, ještě. Ano, ještě. Nacvičíme pony, pojďte s námi, zkusíme. Malý poskok. Ano. I ještě zkusme. Ještě chvilku. A vrháme se do dalších polovin. 4, 3. A paže grapevine, pojďme. Lunge. Kickball change. Step touch stále. Šase. Zášla a dokola. A ta samá, takže pravá, mambo vzad levá. A pojďme paže grapevine. Lunge. Kickball change. Step touch. Šase. Točíme. Výborně levá. Pojďme po druhé ještě. A klidně si přidejte pony s náma, jdeme. Kickball change pony, takže malý poskok, pevné tělo, šase. Dokola. A pravá kyvadlo, mambo vzad.
A levá zkusíme grapevine. Dýchejte pravidelně, teď už nám trošičku přibývá práce. Šase. Dokola. Mambo vzad. A ještě jednou v této sérii, pojďme. Kick. A pony můžete, nemusíte, samozřejmě. Kivadlo. A pojďme naposledy doleva. Polovinu, samozřejmě. Kickball change. A lehce. Šase. Dokola. Kivadlo. Mambo vzad. Step touch. Dýchejte, protože my se teď připravíme na celou sestavu od začátku. Pro zkoušku, bez paží. Jenom nohy. Dýchejte a zkuste s námi. 4, 3, step touch před. V-step. Všechno známe. Reverse. Double knee up reverse. Nezapomeňte koleno. Mambo pravá. A všechno, co známe napravo. Takže grapevine samozřejmě. Lunge. Kickball change. Step touch, zatím step touch. Šase. Mambo vzad. Kivadlo. A ještě jedno mambo. Pozor, levá step touch celé. Ha. V-step. Reverse. Levá knee up, koleno double a točme boky. Mambo. Výpad vpřed a stranou. A vlevo samozřejmě grapevine. Lunge. Kick. Step touch. Šase. Zášlap. Dokola. Kivadlo. Mambo vzad. Výborně. Step touch. Odpočívejte a připravte se na celé sestavy. Takže se připravíme. 4, 3 a od začátku celé. Vzad. V-step. A můžete zkusit klidně paže s námi. Pojďme double. Pravá mambo. Lunge. Grapevine a paže. Lunge twist, ano. A kick. Step touch. Pojďme šase. Dokola. A pravá. Levá mambo vzad a levá od začátku celé. V-step paže, pojďme. A vzad. Double knee up, reverse, točíme vzad. Mambo. Lunge. A vlevo grapevine a paže opět. Samozřejmě můžete a nemusíte. Podle toho, jak vám jde celá choreografie. A to já doufám, že dobře. A po druhé celé. V-step. A vzad. Double. Točme, ano. Pravá mambo. Lunge. Grapevine. Zkusíme dál. Step touch. Šase. Zášlap a dokola. Opět pravá. Lehce. A vzad. Levá vpřed. V-step. Pojďme vzad. A točíme knee up vzad. Mambo. Lunge. Grapevine. A kick. Step touch. Šase. Vzad a dokola. Kivadlo. Mambo. A pojďme ještě jednou. A vzad. Double, točme. Mambo. Lunge, výpad. Grapevine. Hezky dýchejte. Pomalinku přidáváme i na tempu. Kivadlo. Pojďme po třetí na levou. Ha. Knee up. Mambo. Lunge. Grapevine, pojďme vlevo. Kick. Přednožení, ano. Step touch. Šase. A vzad dokola. Kivadlo. Mambo. Step touch, stop.
Takže malá přestávka, než rozjedeme opravdové finále. 4krát celá sestava. Můžete si přidat poskoky s námi, abychom to dokonale rozjeli. Nechám to na vás. 4, 3 a pojďme celé, pojďme. Ha. A vzad. A klidně mírně povyskočte. To je ono. Ale pevné tělo a pokud se samozřejmě cítíte dobře. Grapevine. A tady už určitě bude pony, nezapomeňte. Umíte. Šase. Dokola. A kivadlo. Mambo vzad. A levá, pojďme. Ha. Výstep. Reverse. Double. Mambo. Lunge. Pojďme. Kick. Pony, pojďme všichni. Dokola. Levá. Nechte se vést nohama. Pojďme. Reverse. Double knee up reverse. Mambo. Lunge. Opět grapevine. Twist, natočte boky. Což už určitě dokonale zvládáte. Šase. Dokola. Pravá. Pozor, levá. Vpřed. Výstep. Reverse. Pojďme vzad. Mambo. Lunge. Grapevine. A kick. Pony. Ano. Ha, dokola. Kivadlo. Mambo vzad. A pojďme. Double. Mambo. Lunge. Grapevine. Twist. Kick a přeskok, ano. Šase. Vzad a dokola. Ha. Mambo vzad a levá, pojďme. Ha. Double. Mambo. Lunge. Grapevine. Ano. Pony. Šase. Kivadlo. A naposledy celé. Pojďme. Jdeme do toho. Ha. Ha. Reverse. Double knee up. Já myslím, že už vám vůbec nemusím říkat. Grapevine. Pony. Šase. A dolů. Mambo vzad. Levá, pojďme. Ha. Ha. Pojďme double. Mambo. Lunge. Grapevine. Ha. Kick. Pony. Naposledy šase. A dokola. Ha. Mambo vzad. March. Ha. Ha. Pojďme nádech. Ha. A teď zkusíme opět. Výborně. 4, 3, march straddle. Ha. A připravme se na sklidnění. 4, 3, 2 a dýchejte zhluboka. Plie. Dýchejte. Ještě 2. Jeden poslední a zhluboka nádech. Pojďme. Váha na levou a pravá vzhůru. Táhněte břicho, nepřepínejte koleno, to už je básnička, kterou znáte dokonale. Pozor, přecházíme vzhůru, podsadíme pánev a protáhneme přední stranu stehen. A stále zhluboka dýchejte. 4, 3, 2, pojďme zad, zpátky lítkový sval. Pojďme vpřed, nádych a váha na levou, pravá vzhůru a opět lítkový sval. Ještě chvilku. Výborně. Přinožíme vpřed, malý podřez a pojďme ramena v tempu. Teď.
Ještě. Poslední 4. A pojďme nádech, paže. Váha na pravou, levá vzhůru. A ještě pokračujeme ve stračinku v uklidnění. Výborně, stop, pojďme vzhůru. A opět pánech, podsaďte pánech, rovná záda a dýchejte. A já myslím, že teď si to můžeme všichni užívat. Máme to skvěle za sebou. Vzad, pojďme vzad. A ještě jednou vpřed. A váha na pravou. Ještě chvilku. Výborně a opět přinožíme. A bedra, dýchejte. A dolů. A pomalinku nahoru. Tak. A je to za námi a čeká nás opět posilování. Tak a začínáme druhou část a to je posilování. Jak jste si již všimli, my máme u sebe náčiní, stepy nebo činky. To ovšem neznamená, že vy je musíte mít hned po ruce. Neboť jste v domácím prostředí a budete-li si chtít posilování stížit, můžete použít třeba nízkou stoličku. A malé činky si můžete časem pořídit a stížit si posilování. Začínáme posilovat. Bude to posilování, které doufám máte tak rádi jako já a jsou to kliky, splňování na prsní svaly, ramena, zadní stranu paží. Ovšem můžeme mít několik stupňů obtížnosti. Dámské kliky, které jsme prováděli spolu už v prvních 2 dílech, ty vám připomínat nemusíme. Můžete posilovat pomocí pánských kliků, jako třeba Martin, nebo si můžete stížit dámské kliky, že budete mít dolní končetiny na stepu nebo dejme tomu na stoličce. Můžete posilovat pomocí pánských kliků a budete mít paže ve zvýšené poloze, takže trochu zlehčené pánské kliky. No a pokud se cítíte úplně super kondičně, tak můžete cvičit pánské kliky, přičemž budete mít dolní končetiny ve zvýšené poloze, což bude ta úplně nejlepší forma. Začínáme. Posilování na prsní svaly, to znamená široký uchop, prsty mohou směrovat vpřed a pojďme, jdeme na to, dolů a vzhůru, vtáhněte břicho, stáhněte jíždě, dýchejte, nepředklánějte hlavu, dýchejte, pojďme ještě 4 a 3, 2 poslední, pojďte, protáhneme v předklonu, pozor, neprohýbejte se v bedrech, takže je stále ostrý úhel v kolenou. Ještě jedno protažení, pojďme do kleku, zapažíme, odtáhneme paže od těla, ramena dolů, vtáhneme břicho, stále samozřejmě myslete na správné držení těla. Doufám, že nemáte dost tak jako my a že si s námi přidáte další kliky, tentokrát budou lokty u těla a bude to především posilování na zadní stranu paží. Zkusíme opět, dýchejte, dolů nádech, nahoru výdech. Pojďme, opět zkusíme těžší formu, vtáhneme břicho, lokty k tělu, můžeme a vzhůru. Ještě. Čtyři poslední. A 2. A 1. Opět si zasloužíme protažení, sedneme si, protáhneme zadní stranu paží, předpažíme, skrčíme před loktí, za tělo zatlačíme a dýchejte. Pojďme na druhou stranu, protáhneme. Takže opustíme posilování paží a budeme pokračovat dál na břišní svaly, to se vám bude určitě líbit. Takže udělejte si místo, posaďte se na kraj podložky, zhluboka nádech a s výdechem pomalinku kulatá záda, pojďte dolů, skrčíme obě 2 kolena, překřížíme paže v týl, položíme hlavu na zem, uvolníme ramena a pomalinku nahoru. Pozor, nenašvihávejte, stále zůstáváme. Pomalinku, stehna směřují k hrudníku, kolena k bradě, ještě, naposledy a zároveň zvedáme hrudník a pojďme v tempu rychlejší hrudní zdvihy nahoru a dolů. Klidně menší rozsah, střídáme tempa, ještě 4 a 3, ještě 2 a půjdeme na šikmé svaly, pravou nohu položíme a pravou ruku doleva. Tak a
teď už cvičíme všichni opět. Pozor, zvedáme celý trup, celý hrudní, nejenom paži. Dýchejte, opět jdeme v tempu. Přidáme si ještě 4, pojďme. A 2. Pozor, přinožíme a přijme, pomalinku dýchejte. Nahoru a dolů. Pozor, nepředklánějte hlavu. Hlava se pohodlně opírá do dlaní. Zhluboka dýchejte. Ještě jednou. Stížíme si fázování, pojďme až nahoru a paže do připažení. Pozor, přidáme dolní končetiny. Dýchejte, výdech a nádech. Určitě zvládneme ještě pár. 3 poslední. Pojďme ještě 2. Naposledy. Pojďme pravou nohu vzhůru a levou šikmo křížem paži. Vracíme se tedy na šikmé svaly břišní. Opět opakuji. Je to hrudní zdvih, ne pouze vytažená horní končetiny. Ještě 4. A 2. Přednožíme opět přímé, pojďme pomalu. Nahoru a dolů. Pomalinku stále. Ještě pojďme pomalu. Naposledy. Opět fázujeme až nahoru, paže dolů. 1, 2. Teď a až teprve teď dolů. A výdech. Naposledy. Zakončíme šikmými svaly břišními, loket, koleno, pojďme. Střídáme, jdeme v tempu opět. Natáčíme trup. Ještě pojďme. Ještě chvilku. Čtyři poslední. Tak a pomalinku hlavu na zem. Skrčíme, natáhneme obě dvě dolní končetiny. Dýchejte zhluboka, potřebujeme se protáhnout. Nyní se pomalinku přetočte na břicho, opřete o předloktí a zatímco se budete krásně protahovat, relaxovat, já vám vysvětlím, jaké bude další posilování. Budeme posilovat mezilopatkové svaly. Můžete použít činky, nemusíte použít činky, záleží na vás, jestli je máte zrovna po ruce. Opřete si čelo o podložku, nyní si ještě neopírejte právě proto, abyste na mě viděli. Po opření čela upažíte. Pokud máte stoličku, můžete se na ní opřít právě tak, jako všichni ostatní ostepy. Takže pokládáme hlavu, upažíme skrčmo a připravíme se na pohyb. Začínáme. Nezapomeňte vytáčet malikovou hranu vzhůru v závěru pohybu. A pravidelně pojďme nahoru a dolů. Poslední a položíme činky. Pozor, neproměte se, bedrek zvedáme, protáhneme, uchopte za kolena a vyhrbte záda. Chvilku relaxujte, odpočívejte. A jelikož toho bylo málo na zádové svaly, tak my si ještě přidáme. Takže můžeme zpátky, opět si opřete čelo, výchozí poloha bude stejná, ale budeme spažovat a připažovat. Pojďme, připravíme se a začínáme vzhůru a dolů. Důležité je nezvedat ramena. Ještě pokračujeme. A 2 poslední. A položíme činky na zem.
Zvedneme se vzhůru, opět do kleku, spojíme paže a opět se vyhrbíme. Tak, tohle bude určitě velmi prospěšné cvičení pro vás, kdo chcete chodit krásně vzpříma. Výborně. Činky si můžeme uklidit, dát stranou a jdeme na posilování, které zejména vy ženy budete mít strašně rádi, protože ho hodně pocítíte. A na partii, která se vám bude určitě pozdávat nejlepší, a jsou to hýždě. Pojďme do předklonu, do oporu o předloktí, ale ještě chvilinku dbejte mých rad. Úplně pověžte hlavu, úplně povolte šíp. Vtáhněte břicho tak, abyste zamezili prohýbání v bedrech. Pohyby nedělejte švihem, ale tahem. Noha, na kterou se opíráte, na které budete klečet, je stále kolmou k zemi. Všechno ostatní vám budu stále připomínat. Připravíme se, předkloníme, zanožíme a můžeme vzhůru a dolů. Stále držte podsazenou pánev vtažené břicho. Pojďme ještě. Pata mírně vede pohyb. Výborně ještě. A pojďme na 2 doby fázování. 1, 2. Pozor, zastavujte v každé poloze. Ještě jednou. Pojďme ještě 8 po jednom až nahoru. 8 a dolů. Ještě 4. A 2. Pozor, překládáme křížem, koleno přes lítko. Výborně. Pozor na bedra. To je ono. A dáme si výdrž nahoře, výdrž a patak hýždím a protáhneme. A po druhé, pokuste se mít stále dolní končetinu mírně nad vodorovno. Pozor, celá dolní končetina natažená. Nemusíte přepínat koleno, ale je to taková zkouška na hýždě. Teď je určitě cítíte, jak se krásně zpevňují. Výborně. A nyní opět výdrž nahoře, zkusíme držet kontrakci a pata teď a ven. Pořád vtažené břicho, pořád stále. Ještě 2. A opět pojďme celá dolní končetina napnutá, samozřejmě. Pozor na bedra, stále citlivě, vtažené břicho. A skrčíme kolínko a pojďme první část a vzhůru. To je ono. A výdrž nahoře, zůstaneme. A pomalinku dolů, tak. Pojďme, sedneme si na paty a strana, která posilovala, se mírně sesune stranou. Odpočíváme, protahujeme. Pojďme vzhůru, předložíme právě tu zrovna, co posilovala, a protože jsme posilovali zadní stranu, tak si ji protáhneme. Zhluboka nádech, s výdechem se opřeme a můžeme jít malinko níž. A 5, nezapomeňte, tak, teď to má určitě větší účinek. Vesla, připravíme se na druhou, pojďme do předklonu, zanožíme a jdeme na to, pojďme pata vzhůru. Stále tahem, vtažené břicho, stále stejná pravidla. Ale je důležité je připomínat. Ještě pojďme 8. Ještě 4. Pozor na břicho. A opět fázujeme na 2 doby. Zastavujte vždy. 1, 2. A druhé. Po 3. Po 4. Pojďme po jednom vzhůru. Výborně. Ještě 4. Ještě 2. A překládáme křížem. Pojďme. Koleno přes lítko a vzhůru.
2. A výdrž vzhůru, pozor, patak hýštím a silou a ven. Opět připomínám, dolní končetina mírně nad vodorovnou. Ještě 2. A pojďme celou nataženou. Krásně zabírají hýžďové svaly. Pozor na bedra, tím spíš. A opět výdrž nahoře a patak hýždím a silou a ven. Ještě 2. A pojďme ještě celá natažená. Ještě chvilku to vydržíme. A pojďme krčíme a závěrečná část a teď už to všichni budeme mít zvládnuté. Pozor na bedra. Poslední 2. A výdrž nahoře. Dýchejte a teď už je opravdu důvod k úsměvu pomalinku dolů. A protahujeme, opět si se sedneme stranou. Hezky zhluboka dýchejte. Tak, ještě jedno protažení na zadní stranu přednožíme, chytneme se země, nezapomeňte na 5, zhluboka nádech a s výdechem pomalinku předklon. No, výborně. Pojďme si lehnout na záda, přidáme si ještě jedno protažení hýžďových svalů, protože si věřím, že si to zaslouží. Pojďme dolů. Opřeme si pravou nohu o chodidlo, levou kotníkem za koleno, uchopíme pravé stehno a přitáhneme obě dvě dolní končetiny k sobě. Hezky zhluboka dýchejte. Ještě pár chvilek. Položíme zpátky na chodidlo, teprve pak vyměníme. Pravá vzhůru nebo druhá, zvedáme. Koleno se můžeme uchopit, zvednout vzhůru, hezky pomalinku. No a nyní zase můžete využít domácí nábytek na to, abyste se chytli za tělem, protože si dáme poslední posilování. Já tomu říkám česky trakař a budeme posilovat hlavně zadní stranu paží, protože všichni určitě chceme mít pěkné paže. Takže my využijeme opět náčiní, zvedáme se vzhůru, uděláme krok dopředu a podsadíme pánev, můžeme dolů. A vzhůru, pokuste se nevysazovat, nechte všechno na pažích. A stížíme, pojďme. A dolů. Ještě. No a závěrečné lehké, obě dvě dolní končetiny. Poslední zvládneme. Výborně. No a teď už se v klidu posadíme, protáhneme ještě poslední partii, teď právě při posilování, spažíme, skrčíme a zatlačíme předloktí opět za tělo. Pokuste se nezvedat úplně ramena, i když to tak zcela jednoduché není. Dýchejte zhluboka. Tak, vyměníme, pojďme. Tak, výborně. A nyní přichází ta poslední krásná část a to je relaxace. Takže přednožíme pravou, skrčíme a přitiskneme stehno k hrudníku. Krásně protáhneme, zhluboka dýchejte po celou dobu protahování a relaxace. Opřeme pravou o chodidlo a zvedáme pokrčenou levou, uchopíme za lítko a zkusíme přitisknout 5 cm k sobě. Zastavíme, zhluboka nádech a s výdechem zatlačíme lítkem do dlaní. Povolíme a stejnou dobu zůstáváme, pouze už netlačíme do dlaní. A pomalinku naopak zkusíme přitáhnout stehno na hrudník tam, kam potřebujeme pro optimální protažení. Nemusíme přepínat koleno.
Výborně, pojďme zpátky, zvedneme vzhůru, protáhneme pravou nohu k zemi, skrčíme levou, přitiskneme stehno k hrudníku a zhluboka dýcháme. Opřeme levou chodidlem o zem, zvedáme pravou pokrčenou, uchopíme za lýtko a zkusíme 5 cm přitáhnout k sobě. Zastavíme, zhluboka nádech a s výdechem zatlačíme lýtkem do dlaní. Výborně, stačí, ovšem zůstává dolní končetina tam, kde je. A nyní můžeme pomalinku přetlačit stehno k hrudníku opět, tak abyste se cítili stále fajn. Vrátíme kousek zpátky, protáhneme levou k zemi. Přednožíme obě dvě dolní končetiny, skrčíme, upažíme, pokrčíme lokty, zhluboka nádech a s výdochem přeložíme nohy doprava a hlavu na druhou stranu. Pokuste se nechat rameno na zemi. Pojďme zpátky, zhluboka nádech a s výdechem druhá strana. Pojďme zpátky na záda, natáhneme obě dvě dolní končetiny, přetočíme se na břicho a protáhneme přední stranu stehen, kterou jsme dnes také hodně zaposilovali. Opřeme si čelo o hřbet dlaně. Přitáhneme patu k jíždím. Na chvilinku odtáhneme, otlačíme a zatlačíme nártem do dlaně. Tím se nám zvýší napětí protažení. Povolíme, ještě jednou přitlačíme patu k jíždím a přiložíme, vyměníme, pata k jíždím. Naopak zatlačíme nártem do dlaně. Opět pata k jíždím. Výborně. Pojďme vzhůru, pozor, neprohněte se v bedrech. Podsaďte, sedneme si, ale necháme pravou přednoženou. Nádech a s výdechem pojďme do předklonu. Povolíme hlavu. Pojďme vzhůru, vyměníme. Levá vpřed, pravou skrčíme. Nádech a předklon. Pojďme vzhůru, skrčíme obě dvě nohy. Krásně si uvolníme šíji, nádech, spažíme pravou a s výdechem úklon. Pozor, nezvedejte levé rameno, ale ani pravé vzhůru. Mírný předklon, ale ne úplně a stále mírně tlačíme do zadní strany hlavy. Připažíme, pojďme hlavu do předklonu, uvolníme a pomalinku vzhůru spažíme levou nádech a s výdechem úklon. Zatlačíme pravou paži k zemi, nezvedáme ramena. Stále zhluboka dýcháme. Pojďme do mírného předklonu. Pojďme do předklonu a pomalinku hlava na pravé rameno. Opět do předklonu a na levé. A do předklonu. A vzhůru a pomalinku vstaneme, pohodlně, do mírného předklonu a pomalinku obratel po obratu vzhůru. Srovnáme záda a zhluboka nádech a výdech. A ještě jednou nádech a výdech. Dozněly poslední tóny třetí závěrečné části, která byla odměnou za vaši pevnou vůli a vytrvalost. Já doufám, že se vám cvičilo tak dobře jako nám.